oběd uvařen. Jdu zkontrolovat kotel, protože v mých mladých letech topím uhlím. Jo, normálně, když přivezu 10 metráků, tak už mám sílu. Ale jdu to zkontrolovat. No. Nevím, jestli to vidět. Přiložím. Nepřiložím. Musím dojít pro uhlí. Tak nic, kotle. Tak se jde pro uhlí. Počkat, jak se tady... Jestli se to dá obrátit jako ta kamera, na tomu vůbec... Normálně ta technika mě drtí mě technika a já vůbec nevím, jak se to otočí. To nevadí. V každém případě. Jdeme pro uhlí. Pak ho nasypeme do kotle. A pozor, jednou rukou to budu nabírat, no to bude docela... Víte co? Trošku jsem nabrala, to jednou rukou potřebuju na to 2, ale to bych vám nemohla tady zprostředkovat záběry z mýho života. Jo, normálně. Já potřebuju tetovat. Nemám moc klienty, nemám hlavně čím, protože jsem musela všechno prodat. Jako sama uživit, sama sebe. Je to peklo. Takže, ale tak strašně ráda bych tetovala. Já už jsem tak strašně dlouho netetovala. Bacha, bych přidala do kotle, jo. Jestli vás musím odložit. No, bacha, to bude teda video. Video profesionální modelky. Nebudou to tak vidět. Ženská, která se snaží na sociálních sítích. A neumyslí pracovat. Hele, ale je to tam. Uhlí je v kotli, aspoň trochu. Až skončí tohleto video na to. Tak co? Tak to vám budu hezky dodat to uhlí. Jo, on to nějakou chvilku vydrželo. No, takže s tím tetováním strašně ráda bych tetovala, ale nemám prachy. Nemám peníze. Jsem ráda, že vůbec vyžijem s dětma, jako jo. To je prostě, jako děti potřebují boty. Já o mě ani nemluvím, jako jo, to prostě vůbec. A já vám ukážu Kubíka. Počkejte. On se teda furt slíká, Kuba. On se za den převlačí snad milionkrát normálně. Kubíku, zamávej. Zamávej, Kubí. Kubo, zamávej. On se kouká na film. On je spokojený, Kubíček. Jsou velký zimy venku, moc nechodíme, i když každý den se snažím s ním zajít a tak. Helejte si, já asi budu končit, protože já musím dodělat to uhlí. Já jsem měla tak nějaký střípek z mýho života. Kdyby se našel nějaký dobrodinec, který by normálně... potřebujeme auto. Ojetinu, stačí ojetina, která bude fungovat z místa A do místa B, abych mohla Kubíka vozit, netáhat se s taškama těžkýma. Takže potřebuji nějakou ojetinu. Nějaký dobračiskoch člověk na tomhletom, na této planetě měl nadbytečný nějaký opravdu finance. Už jsem se obrátila i na pomoc na dobročinnou organizaci z 1621. Přesně po těžkých operacích a tak dále. Já fakt jako zdravotně asi nestěžuju, no, ale teda jako páteř mě drtí taky. Ale pomohlo by to hrozně moc. Nějaká ojetina, no a pak nějakou vybavení na to tetování. A to je teda 100-130 tisíc jako sebrat. Půjčit si nemůžu, no. Ještě jsem rok v insolvenci, musím to nějak doklepat. Tak strašně ráda bych tvořila, pracovala, vydělávala si sama na sebe, prostě, abych byla soběstačná. To je prostě, mě to ubíjí, tohle z toho. Drtí mě to, fakt mě to drtí. No, takže tak, snažím se aspoň s tím Instagramem teď začít pracovat, abych se třeba si mě někdo všimne normálně, já nevím, no. Jako, jak si mám jinak pomoct, že jo?
Tady holka, budeš sedět v koutě, tam jako najdou tě? No to tě asi nenajdou, no, takže za ty sociální sítě, já nevím. Tak se mějte hezky. Život není o penězích, jo, pozor. Život je o tom, aby člověk dělal lidem radost, byl k lidem slušnej, ostatním pomáhal, v tom smyslu, že třeba jedu autobusem, sedí tam starý člověk, nemůže stát, tak mu pomůžu, nabídnu pomoc s taškou. A tak. Jo, takový maličkosti, ale jako o tom je život. Jo. Ale strašně moc bych potřebovala pracovat. No, takhle. Tak uvidíme, co se bude dít dále. Zatím se mějte hezky, pa, mějte krásně, skládejte básně a mějte hezký dny.